A co si připravila firma Mraz Agro? Mraz Agro si připravila na dnešní výstavu v nadící směsi Wasserman v 17 různých příchutích v balení po 1 kg, 2, 4 kg a 15 kg. Jaké příchutě vedou? Vedou teď jarní příchutě, vanilka, ořech, tutti frutti, no a jako obvykle skupex. Vzkaz pro návštěvníky? Aby k nám si přišli, určitě u nás si vyberou a budou mít dobrý rybářský zážitek.